Dej mi! Dej mi! Aby nějaký bylo, když jsi si dal do koteři. Dej mi! Hej, zledy! Dej mi! Tak chceš přinést skleničky. Nechceš něco pasovýho. Dej mi! Ty už by jí měl 3krát rozplákat. Ale máš jí špinavou. Ale máš jí špinavou, to by zákazníci neměli rádi. Dej mi! Ty vaše kluky. Do hlavy. Ale, přetač si to od palice. No. Jak to máme to hodit? To je vysílání zase. Jo, pělej to sem. Já tam taky něco ukážu. Nejenom zbýj mi s tím hlavu. Když ty? No dobrý. Jo. No ať tam nebudu pobíhat. Jo. Ale musíš na kameru, vole. Teď ti nám něco ukážu. Amiu. Dej mi! Pojďme ho. Tak to by bylo. Běž dál, jsi moc nízko. My si pro tebe dojdem. Dej mi! Dej mi! No, koukej, jak těch to pustí, he. Dej mi! Hovno! Pavarotti, vole! Pavarotti! Ale vole, budeme to muset vypnout, až mám málo místa. A to je... Něco nakonec udělej. A to je výpadek. Nakonec to pustil. Nekaž mu jeho show. Dělej něco, nakonec udělej, ať se můžu končit, dochází místo. Já mu tam něco hodím, parkantovi zosranýmu. Konec. Ej! Vlastně nerozbila.